Dobrý den, tady Martina z Brna. Jsem ráda, že vám v tomto videu můžu ukázat jednu novou a šikovnou hru ze smart notebooku verze 16.2. Tahle verze vyšla v prosinci a má tady pro nás zábavnou show, což je jedna aktivita z Lesson Activity Builderu, který se skrývá pod touto příšerkou. No a tato hra vlastně zase upřednostňuje interaktivní tabule. Umožňuje dvěma skupinám dát si proti sobě takový zábavný kvíz v podobě televizní show. Takže my se teď podíváme na ukázku té zábavné show, kterou jsem si pro vás připravila na dalším slajdu. A připravila jsem si tam matematické příklady, takže budeme vybírat správný výsledek ze čtyř možností k danému příkladu. Já už teď spustím tu naši hru. Vidíte, že se nám třída rozdělila do dvou skupinek, každá skupinka má svého maskota. Tyhle příšerky my už známe z labu Smart Notebooku verze 16, například z příšerkového kvízu a dalších aktivit labu. No a tyhle ty příšerky se mění podle toho, jak často hrajete ty hry, a generují se touto tabulkou automaticky. Vidíte dole takzvaný scoreboard, to znamená tabulku, kde se bude ukazovat skóre každého družstva. Máme tady moderátora, který nám bude komentovat celý průběh hry. A to tak, že se tam budou objevovat bubliny, které si děti budou číst. Jinak v pravém horním rohu máme ikony, které už známe. Máme tady připojený zvuk k této aktivitě, nebo zatočenou šipku, která nám zresetuje celou hru, a tušku, díky níž se dostaneme do editace celé hry. Takže pojďme se nyní připravit na první otázku. Točíme na kole štěstí. Vidíme tady zobrazené družstvo, které je právě na řadě. A vybíráme správnou odpověď. Moderátor nás pochválil, že je to správně, a pokračuje druhý tým, protože ten je teď na řadě. Tak, růžová příšerka opět točí. Uděláme chybu. Tak v tomto případě, kdy je vybrána špatná odpověď, tak se vymění týmy a ten další tým pokračuje v hledání té správné odpovědi. Tím pádem získává ještě náskok a hraje a vytáčí si další otázku. Tak, tady je taková bezvadná šance pro tento tým získat dvakrát více bodů za další otázku. To se taky stalo. Moderátor nás pochválil za dobrou hru a celý soutěžní kvíz je u konce. Vidíme tady ještě správné řešení, tam se dostaneme pomocí tlačítka kontrola a umístění týmu. Tak tady při té kontrole byste klidně mohli ukázat dětem výsledky, anebo můžete také využít stínování obrazovky. Budete jim to ukazovat postupně, nebo třeba je necháte pracovat do sešitu na jednom příkladu, potom si zkontrolují správnost. Další příklad zase zkontrolují, pak bychom se mohli posouvat ještě dál a dál a pracovat právě s tou naší ruletkou. Nyní mi už zbývá jen vám poděkovat za pozornost a těším se u dalšího videa, kde si ukážeme, jak tuhle aktivitu budeme editovat, a ukážeme si ještě její další možnosti. Naslyšenou.